Takže čus, mimo hacker. No a já vás vítám u tohle dalšího videa, tentokrát to je opět live commentary gameplay z hry Call of Duty Black Ops 3. Dneska budeme hrát Domination, takže tak nějak předpokládám, že to ten live gameplay bude buď to trošku hodně dlouhý, anebo to bude prostřílený, nebo to krátký. To si ještě úplně nejsem jistý, jak to sakra dopadne. Buď to budu používat kuru, kde mám vlastně awareness, tudíž sluchátka od maminky, který ve finále nejsou od maminky, to nevadí. Dále bych mohl používat vývol, což je fajn zbraň. Pokud bych teda na ní měl long barrel, jakožto, že asi mám. Možná, mám na ní long barrel, ok, budem používat vývol. Protože vývol je fajn celkem zbraň. Na Domination, definitivně. Spousta nábojů. Ne, zase tak moc vysoký damage, ale fajn zbraň to je. Mapa Combine. Ok. Tato mapa byla v betě, což asi tak nějak všichni víte. Co mě tak trošku překvapuje, že Treyarch dal do bety všechny dobrý mapy a zbytek jaksi map nechal pro finální verzi. A jak asi tak nějak sami tušíte, ten zbytek těch map nejsou úplně nějak extra luxusně dobrý mapy. Takže asi tako nějak. OK. Jsme 3 proti 4 na Domination, což asi jak nějak tak jako tušíte, není úplně fajn. Tudíž já se nebudu hned vrhat na vlajku, protože mi je naprosto jasný, že tam nepoběží buď to nikdo, co se týče našeho týmu a z protějšího týmu úplně všichni. Takže jo, to úplně není dobrý plán. Umírat v Call of Duty není úplně zábava, abych pravdu řekl. Zapneme si Specialist, 3, 2, 1, teď. Díky. Garde, nechám zatím na pokoji, nepotřebuju teď ničit momentálně. Ale tvůj výhoz, oh shit. To mi ukáž, to jsem celkem zvědavý jako. Aha. Tak ty jestli na té zbraně nemáš stok, tak musíš mít tak 20 sensitivitu, protože jinak nevím. Okej. Okay. Jo, friendly, no, tak to máte jediný štěstí, že to je... Pecka, celý šťastný, očividně. Konec prvního kola, což si myslím, že, no, je celkem fajn, protože do dalšího kola mám nějakých 120 bodů mi chybí do Stealth Chopperu, což upřímně je super a je fajn a je definitivně pozitivní, jen je tady ten problém, že já pochybuju, že těch 120 bodů dám. Nebo takhle, těch 70, protože 120 dávat nemusím, když půjdu na vlajku. Aha, tak dobře, jenom 50. Dobře, pochybuju, že těch 50 bodů dám. Protože proč? Protože se znám. To se rýmovalo, což je hustý, ale to je jedno. Já upřímně nevím, jak teď mám hrát, abych neumřel. To je ještě věc, kterou jsem jaksi nezjistil v této týře. Jak hrát, abych neumíral, to jo. OK, můžu prostě hrát hrozně opatrně. Můžu se taky neumět trefit, to je taky jedna věc, která mi upřímně jako moc nepomůže. Dobrý, assist, mám Stealth Chopper, výborně, trošku opatrně už vyhraný, ale furt je to sakra Stealth Chopper. A ty mě přestaň blokovat, nebo tě úplně zmasakruju. Tady se sám teplit nebudu. Aby jsme se teplili 3 v jedné díře, to opravdu ne. Konečně už budu moct použít overdrive. Což je fajn, definitivně. Ty umři. What? To mohlo být triple jako svině. Kdybych nebyl dement, tak by to i triple byl. Takhle, OK. Dobrý, takže Cčko oficiálně můžeme zabrat. Pěkné. Děkuji, UAV. Děkuji, ještě jednou. Overdrive. Že to je prej strašně fajn, jsem někde slyšel. Tak to... Kurva, to jsem postaral, pardon na to slovo, ale... Kdyby... No, mohl jsem to prostě zahrát líp. Ne, tak tam nejdu.
Tam jsou hnusáci. Tady je taky hnusák. OK. Aspoň si udržet dvě KD do konce kola. Což by nemusel být zas tak nadlidský úkol, ne? OK, vyhráli jsme, máme 2 KD, 8 capturů a 5 defendů, tudíž je vidět, že jsme sakra něco udělali. Máme, no nemáme úplně nejvíc skillů, ale to nevadí. To nevadí, pomohli jsme týmu, tak nějak jsme jim zaručili výhru, jsme první, takže já si myslím, že celkem úspěšný kolo, úspěšný gameplay. OK lidi, pokud se vám tady to video líbilo, tak klikněte na like, což je tady dole, někde prostě. A to je tak nějak všechno z tohohle videa, takže se mějte hezky, užijte si zbytek dne a zatím čus.